jsem Martin. Ahoj, já jsem Alice a my bychom vám dneska chtěli představit novinku Smluví. Tak Martin, co to vlastně Smluví je? Smluví to jsou dva vibrační kruhy. V podstatě je to cvičení terapeutická pomůcka, kterou vymyslel Johann Salzmann Salzhans, poté co on mostil parkinsonovou chorobou a on byl aktivní sportovec, hráč tenisu a vášnivý lyžař. Chtěl si změnit projevy své nemoci a přemýšlel, jak to docílit, až vymyslel Smluví. Jak to Alice funguje? Tak Smluví je to velice jednoduché. Oni jsou vlastně 4 ocelové kuličky, které se pohybují a díky svému pohybu vytváří vibrace 60 Hz, které potom přes naše dlaně, reflexní zóny, potom působí do celého těla. Samozřejmě frekvence těchto vibrací je stejná jako u lidského těla. A Martina, co to vlastně slouží? Smluví v podstatě slouží k několika věcem.